večer, další skate game, skupiny B, pojede Petr Muller alias Milka a David Čenekl alias David Čenekl. Tak si dejte čung čong. Já David Čenekl a David Čenekl. Bleee! Čung čong 4. Čung čong 1. Čung čong nic. Čung čong 1. Čung čong 2. To asi vyhrál. Vítězem je Milka. Začíná. Takže vítězem tohoto betlu je Petr Müller!